V dnešním videu se podíváme na tyráž mapy. Tyráž je soupis informací, které se týkají samotné tvorby mapy. Je o vcelku nenápadný kompoziční prvek umístěný obvykle u spodního okraje mapy. Tyráž by měla obsahovat jména autora, případně autorů, pokud jich je více. Ale by měla obsahovat místo a rok vydání. V součástí tyráže by měl být vždy seznam zdrojů dat, z nichž bylo při tvorbě mapy čerpáno. V opačném případě by se jednalo o hrubé porušení citační etiky. Podívejme se na následující mapu. Fyráž je umístěna v dolním pravém rohu. Jsou uvedena čtyři jména autorů. Dále je uvedeno místo, tedy Liberec. A je uveden čas, tedy rok 2019. Nechybí ani seznam zdrojů, ze kterých autoři při tvorbě mapy čerpali. To je pro toto video vše. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát odběr, případně palec nahoru. Uvidíme se u dalšího videa.